Většina členských států OSN z celého světa, včetně České republiky, se minulý týden v pátek domluvila na dosud nezávazné předběžné podobě globálního paktu o migraci. Cílem této dohody, která bude oficiálně přijata na ministerské schůzce letos v prosinci, je podpora bezpečné, řízené a legální migrace. Podle této smlouvy by organizování migrace mělo přejít z rukou státních orgánů států, které se zaváží smlouvu respektovat, na úřad Vysokého komisaře OSN pro uprchlíky. Evropská komise se chystá tento kompakt podepsat jako akt tzv. Společné zahraniční a bezpečnostní politiky Evropské unie. Tím by se měl stát závazným pro členské státy Evropské unie a jeho neplnění by mohlo podléhat sankcím udělovaným Evropským soudním dvorem. Hnutí SPD v této souvislosti zásadně odmítá stanovisko ministerstva zahraničí České republiky Babišovy vlády, které oznámilo, že Česká republika o tom, zase k němu připojí, bude teprve jednat. Tento dokument je ale podle našeho názoru potřeba jednoznačně naší vládou odmítnout a zároveň odmítnout společnou imigrační politiku Evropské unie. Politickou odvahu má v této zásadní věci pouze hnutí SPD. Co si o tom myslíte? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám přeji krásný den. Ministr Babišovy vlády Petr Krčál z ČSSD čelí podezření, že opisoval na vysoké škole diplomovou práci. Je to během několika dní další skandál tohoto Babišova nestabilního vládního slepence poté, co za podobný problém odstoupila ministryně spravedlnosti Taťána Malá za hnutí ANO. Zároveň Jan Hamáček z ČSSD vykonává 3 vládní funkce najednou, aby tento mocenský pakt vůbec mohl vzniknout. To je ta vláda odborníků, kterou sliboval Andrej Babiš? Zklamal na celé čáře. Sliby, chyby. Tato vláda není založena na pozitivním programu pro lidi, ale jen na rozdělení moci a teplých politických koryt. A podle toho to od prvních dnů vypadá. Poslanci hnutí SPD nedali podporu tomuto vládnímu paskvilu a velmi rychle došlo na naše slova. Celá vláda by měla odstoupit. Plnou odpovědnost za sestavení této vlády nese Andrej Babiš, nikdo jiný. Hnutí SPD nabízelo stabilní variantu založenou na prosazování programových bodů SPD, tedy aby měli slušní lidé více peněz, spravedlnosti a bezpečnosti. Andrej Babiš tuto variantu odmítl a vybral si koalici s ČSSD a KSČM. Neustále se mne ptáte, proč Andrej Babiš říká lidem v České republice úplně něco jiného, než ve skutečnosti prosazuje v zahraničí. Je to jednoduché, prostě vám tady neříká pravdu. Stačí se podívat na jeho skutečné kroky v Evropě. O tématech SPD, jako je boj proti migraci, pouze mluví, aby nestratil podporu voličů, ale realita je jiná. Všichni europoslanci, kteří jsou v Evropském parlamentu za hnutí ANO, se souhlasem Babiše jsou členem frakce ALDE, která je hlavní silou v Evropské unii prosazující eurofederalismus a migraci. A již předseda je extrémní probruselský a proglobalistický belgický europoslanec Guy Verhofstadt. Verhofstadt je zakládajícím členem Spinelliho skupiny, což je iniciativa, která se mimo jiné snaží vytvořit síť politických neziskovek a členové skupiny otevřeně bojují proti vlastenectví v jednotlivých evropských národech. Verhofstadta spolu s Andrejem Babišem vidíte na snímcích ve videu. Členem této skupiny je 110 europoslanců. Členové Spinelliho skupiny veřejně vyzývají členy Evropského parlamentu a veřejnost k podepsání manifestu, který je zaměřen proti vlastenectví. Europoslanci za hnutí ANO hlasují v Evropském parlamentu plně v souladu s politikou této frakce, jejíž jsou členem, tedy pro maximální integraci pod diktátem Bruselu, pro imigraci a odnárodnění. Andrej Babiš říká úplně něco jiného v Praze, jen aby se zalíbil a nasliboval. A úplně něco jiného říká a dělá v Bruselu, jelikož má v Evropské unii svoje osobní zájmy.
Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů a jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte je vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prohlaných médiích.